Tady vlastně na tu jedničku můžu úplně zastavit, že? Určitě. A vůbec nemusíte nic řešit a zase se rozjedete. Ode mě dobré, můžete frčet. Vůbec nemusíte řadit pádlama, je to v režimu auto. A pokud budete chtít na dálnici podřadit si do 5 třeba, nemám s tím problém. No, chtěl bych, no. Tady. Ale jinak tady je to zbytečný, ono si to tam hází samo, tady doleva. Tak. Potom na té dálnici, no, bych to zkusil. Já už říkám, už s tím jdu po druhé s tím automatem. Určitě, já s tím nemám problém. Neříkal bych vám to, jo, ale teď je zbytečný si to tam kopat pádlama, ono vám to tam fakt nakupe samo. Jasně, no. Já jsem řídil to Lamborghini, to vlastně, to vůbec nebyl automat, ne? To je jenom říct manuální. O tom to je. Jenom řeknu, kdybych náhodou cokoliv dělal špatně, stačí říct. A co byste myslíte, jako dělal špatně? Nikdy nevíte, přece jenom to neuvěřitelné auto. Říkám, na ty dálnici rychlostní limity 50, 90, 130. Na ty dálnici, když pojedete do 210, problém s tím nemám, ale říkám, dávat bacha na auta, když vám tam někdo vyjede, dělat si odstupy, aby nebyl nějaký problém, jo. Ne, jako nehrnout se jim na zadek a tak. Jinak když pojedete, je mi to úplně jedno. Uvidím, že to máte v ruce, tak jako jsem v pohodě. Už dneska jsem přijel, že se to koupím znova. Budu prostě, to je normální člověk, se jmenuje Ferrari. Kolega byl, nebo váš kamarád byl spokojený? To nebyl kamarád, to byl cizí člověk úplně. Jo takhle, já myslím, že jste se spolu nějak ne, to... No, jsem se jenom tak, protože už jsem v tomhle autě jel, právě měl jsem to na to. Tak a kdo bude lepší? Víte si? Záleží. Teď se tam můžu normálně řadit? Podřadit levým pádem kola. Podřadit si můžu, jo? Levým pádem. Někou stovek to. Prosím? Někou stovek, když to... 210 mě to nevadí, ale musíte to zvládnout. A zeptám se, co je lepší, podřadit a dupnout na plyn, nebo držet plyn a podřadit si? Vyzkoušejte to, já nevím. Je to už rovinka, takže to máte v pohodě úplně. Teď už to není automat, Prosím? Teď už řadím já? Ne, pořád řadí automat. Jo. Nemusíte Úplně? doprava. Na konci doprava. Do středku. Ale tak já už to mám jakoby hodně zažitý, že už to je to pořád dokola, že jo vlastně. Ale tak mě to baví, takže... No, to je snad každého chlapa normálního. A já se tam, kolik jste jel nejvíc osobně v tomhle voze? Já jsem
jsem s tím jel, abych se přiznal, 270. Na tom letišti je tak maximálka těch 270, 280. No já jsem, nechci nějak toho poprvé jsem měl 270 nějaký. Na letišti? No. No to dáte, to je v klidu. Jedete rychle, máte rychlou reakci, takže to není problém. Nebojíte se přidat. Tam jde o to, abyste 250 prostě neměl strach, že už prostě se stane průsedem. Když jsem dřív jezdil do Příbramy, tam to půjčovali taky ty auta, ale tohle to mám blíž a teda nějaký přemýšlím, mi to tady přijde v tom showcars. Snažíme se o to, Jo? abyste byl spokojen. Já i takhle, co jsem mluvil s lidmama různě, tak to je perfektní. Já když nemusím, já vás nebudu omezovat, že jo. Ale když jede někdo kilopade přes vesnici, tak mu řeknu, heleďte, neblbněte, jasný, že jo. Vyběhne vám tam nějaká holčička za míčem a jste v prdeli, že jo. Ale to z takových lidí moc nedělá. Tady jo? Tady, akorát škoda těch aut, no, tak uvidíte. Nějak to dopadne. No, předjíždět to nemá cenu. To by bylo hodně riziko. Možná už i nebezpečný. Tady doprava, tak ty závory. Bude už zároveň. Tady. Jo. Rychlost vám řeknu, jo? Projeďte to mezi těma cedulema, jo? Projet, mezi. A nakonec až. 270, ale úplně čistý. Úplně čistý. Tady se otočit? Tady se otočit. Teď to máte delší, že jste závodník, tak jsem vám to udělal delší. Už se trefil mezi tu ceduli, ale? Tak a teďka máte celou tu dráhu pro sebe, jsou to 3 kilometry, cedule sledovat, na tachometr nekoukejte, řeknu vám to. Wow, to je strašný. Já teď jo, no. Ale jinak se to střídá. A na konci doprava. To se počkat, jo, nechci se Trošku rozjet, ale je to tam rozbitý, ale uvidíte. Na tom autě není tak hezky, když to letí těch 270, ale to zrychlení, to je něco šílený. Ale jo, jak to tahá do sedačky. To jen tak někde nekoupíte. Já jsem první měl, co jsem, protože to jezdím často, tak první jsem měl GTR a jsem seděl úplně poprvé v něčem jako silnějším a to bylo taky šílený. A GTR dobrý? Jo, já jsem takhle, to bylo v Příbramě, teda u konkurence a měl jsem vypůjčený Ferrari, ale oni ho tam rozbili. Rozbili. Takže mi potom volali, jestli mi to teda mohlo být GTR. Jako rozsykali bouračka? No, takhle. No, Serenku srazili na letišti, no. Předek takhle celý blatník měl rozšli. Váj, No, perfektní GTR. Tady bude taky, no. Ono už tady v podstatě je, ale to je půjčený. Jste měli bílý, ne? No. Bílý. A to je mazec taky. No, To se svezete. A vám ten videozáznam nevyšel, jo, někde? Ne, teď jsme to ještě řešili. Přesně před Horizont, lehký kopeček a tam se to dá, to ještě poslední šance, kde se to Tady, dá jo? rozjet. Tady, ale nesmí mít žádný auto.
to. Čím se živí? Ten povídej. Já dělám klimatizace a chlazení celkově. Jo. A jezdím takové, jako, že dělám jak kdyby pro O2 a pro Vodafone takový ty vysílače. Jo, takže vám volá asi zákazník. Přesně, no furt někdo. Dobré. A já už jsem dospěl k poslednímu zákazníkovi, asi to tak vypadá. Zaparkovat to chcete? Zaparkovat mi to postavte čumákem takhle tady k tomu plotu, výborně. A už tam